Pojďme pryč. Koukejte, mazat, táhni, koukej mazat. Hej, Marve, slyšíš? Musím s tebou mluvit. Nechceš šálu? Na to se vykašli, ty blázne. Musíme si promluvit. Nemáme vercajk na nějakou větší ránu. Třeba nějakou banku nebo pěkný klenotnictví. Zboží nás nezajímá. Potřebujeme prachy a hodně rychle. Rukavičky? Ale nějaký hotel. Turisti mají spoustu prachu. Na to není spoleh. Já mám lepší nápad. Ve velkých kšeftech si na Štědrý den tržbu nenechávají. Jediný obchody, kde zůstávají prachy v hotovosti, jsou kšefty s levným zbožím. To teda jo, no jo. Tudíž, který obchody mají na Štědrý den největší tržbu a přitom na ně žádnej chmaták nevlítne? Cukrárny, že jo? Na cukrárnu si troufne 9letý dítě, Marve. Ale tohle mám na mysli já. Velký vánoční trh, největší výběr na světě. To je vynikající, Harry, vynikající! Jasně, nikdo není tak pitomej, aby šel na Štědrý den krást do hračkářství. To je teda fakt. Ty.